A to je zajímavý čas byl, když říkal na Běrnach. Pan chodit tym ludziom, którzy są polomili, te bierny zbierać, pomagać. A musimy tej potom, no ktežim dvore tej, a to se za kubel najgorš dostal. Abo najprv jednu kartku, ja sam tej chodziła, podniesia wiecza była, na ktežim dvore tej te bierny zbierać, ale nic po ryczkach łazać, że ta maszyna dawała. To se ty po tak bijał, no, a ty zbierał szczęść. A když se ty pod kubel pełny był, pod tej tu šišel, a pod se dostal jednu marku, jednu zamku, a to se podromadžił, tak chvíli se doplně, abo poplně nazbíral, a to takové, oni to byl najgorš. A jak nevím, chvíli se to také šofno, byl jsem najgorší, jsem mi nikak zdal, když jemu za jeden doplně, a jsem 8 kubelů. To bylo úplně 8 kubelů byli. No a jako, to se šel zabít jemu.